Ahoj děti, podíváme se na stranu 39. Je nadepsána příklady k procvičení a o této stránce víme, že ji budete dělat samostatně. Pojďme se podívat na první cvičení. Přečtěte si zadání, no a počítejte, přerušte si video, za chvíli se podíváme na správné řešení. Tak tu máme příklady na asi na písemné sčítání a odčítání, tak výsledek sčítání 959 702. Příklad na odčítání má výsledek 465 203. Jdeme na další část dělení, zase si přerušte video a zase se za chvíli podíváme na správné řešení. Podíváme se, je to dělení se zbytkem. První příklad vyšel 468, zbytek 5. Druhý příklad 1788, zbytek 1. Budeme pokračovat dál násobením, takže zase si přerušte video a pokuste se vypočítat tyto příklady. A jaké jsou jejich výsledky? Tak první příklad má výsledek 22 737, druhý příklad 281 196. A jdeme na poslední stránku písemné dělení dvojciferným dělitelem. Přerušte video no a vypočítejte. I zde se podíváme na správné řešení, takže první příklad, jehož výsledek je 3348 zbytek 1 a ten poslední příklad má výsledek 1109 zbytek 10. Tak prošli jsme si sčítání, očítání, násobení a dělení. No a pokud někde cítíte, že to ještě není to pravé ořechové, tak vyhledejte příslušná videa a podívejte se na to znovu.